Hezký den. V tomhle videu budu odpovídat na otázku studentky Jany. A přiznám se, že když jsem četla tu otázku, tak mě vrátila do mých studentských let, protože jsem v některém ohledu prožívala něco podobného. Ale moje odpověď bude nejenom pro studenty. Tak na co se Jana ptá? Dobrý den. Ráda bych se s váma poradila o jednom problému, dá-li se to tak nazvat. Jsme s přítelem a máme rok vztah na dálku. Partner je pozorný, ochotný, nemá problém s čímkoliv pomoci, a když trávíme několik dní nebo týdnů spolu, a vím, že mě opravdu miluje. Avšak po 8 měsících vztahu jsem se dostala do zvláštní situace. Posledních pár měsíců studuju v zahraničí, ale s přítelem to k sobě máme fyzicky blíže, že ta vzdálenost je menší, i když každý pořád žijeme v jiné zemi. Ukazuje se to jako výhoda. Jakýsi zlom nastal, když jsem zde na studentských bytech poznala jednoho muže, se kterým jsme se zblížili, dejme tomu jako fajn kamarádi. Je možné, že když ho potkávám ve společných místnostech skoro každý den, tak jsem se na něj nějakým způsobem nafixovala, abych se necítila úplně sama. Určitě se to nedá považovat za zamilovanost. Já ale začala být ve vztahu s mým přítelem taková jiná. Jsem smutnější, čekání na jeho příjezd každé 2 až 3 týdny se mi jeví jako věčnost, i když předtím to bylo naprosto v pořádku. Musím taky brát na zřetel, že doba covidu nám asi také moc nepřidává na klidu. Neustále jsem pod tlakem, kdy zavřou hranice, nebo jaká opatření a jaké testy ještě musím absolvovat. Napadla mě už i myšlenka na rozchod. Ale nevím proč, nic špatného se mezi námi nestalo, jen se cítím prázdná a ve stresu, jestli vše bude v pořádku. Bojím se, že jsem s mým partnerem ztratila silné pouto, které jsme dosud měli, a vlastně i jakýsi režim vztahu na dálku. Když jsme každý dělali svou práci a pak se neskutečně těšili na to, jak spolu zase strávíme čas. Přemýšlím nad tím, jak obnovit prázdnotu, kterou pociťuji, a jak se znovu navázat na svého přítele a prožívat s ním nejkrásnější chvíle naplno a ne se strachovat, co bude. A v PS, prosím, použijte jiné jméno, pokud mě budete citovat, což jsem udělala. Tak. A moje odpověď pro Janu je první, co mě tam napadlo. Proximity is power. Jo, to říká jeden z mých inspirátorů, oblíbený můj učitel Tony Robbins, a to se mi vrylo do hlavy. Proximity is power. To, že jsme někomu nebo něčemu blízko, v tom je síla. A tohle je nepřehlédnutelný fakt. My, když chceme být někomu blízko nebo něčemu blízko, tak tam zkrátka musíme jít. A platí to ve vztazích non plus ultra. Neříkám, že by nemohly fungovat vztahy na dálku, a mnoho vztahů na dálku fungovalo a funguje, a jsou lidé, kteří si rok nebo dva psali a čekali na sebe a vůbec ani se neviděli třeba co pár týdnů nebo co pár měsíců. Zkrátka tam mohla být i dlouhá doba toho čekání a toužení. Nicméně, pokud máme potřebu svůj život s někým sdílet, tak pro nás dlouhodobý vztah nadlouho nebude. A tady záleží na naturelu, protože znám i páry, které dlouhodobě žijí daleko od sebe, pravidelně se navštěvují a je tam velká láska, velká blízkost a vyhovuje jim to. Ale podle toho, co já napíše, tak pro ní to vyhovující není. Úplně chápu i ten stres, který se k tomu přidává vlivem současné situace, nejistoty, zavřou se hranice, co ještě bude a tak dále. A to samozřejmě celou situaci ještě umocňuje. A já jsem říkala, že mi to připomnělo moji situaci, protože já jako studentka jsem taky studovala v zahraničí a můj přítel studoval v zahraničí. Takže nejprve já jsem byla v Německu, pak on byl v Německu, pak on byl v Japonsku. No prostě my jsme asi 2 roky, jestli si to dobře pamatuju, to už je 20 let zpátky, tak my jsme žili několik let vztah na dálku. A my jsme si psali, my jsme se nepravidelně navštěvovali, když to bylo Čechy, Německo, tak to bylo třeba každý měsíc, když to bylo Japonsko, tak to bylo párkrát za rok. A měli jsme hezký vztah. A
Prostě náš vztah skončil z mého pohledu hlavně proto, že jsme žili každý někde jinde. A my jsme se pak rozešli jsme se hezky. A já jsem si našla nového partnera, on si našel novou partnerku, se kterou on je dokonce dodnes a ona se stala jeho ženou. Já jsem mu poradila, aby s ní začal chodit, protože jsem si všimla, že jí má rád. Takže to byl happy end, jo? To byl hezký rozchod. Každopádně si myslím, že zásadní roli v tom sehrála ta vzdálenost. A já jsem definitivně byla v období, kdy jsem potřebovala mít někoho, s kým můžu ten život sdílet. A co pro mě bylo náročné, bylo to, že když jsme spolu, tak se do vztahu otevřu a zvykám si na život ve dvou. Pak on odjede nebo já odjedu a zvykám si na to, že teda mám život já sama. To je trošku jiný způsob fungování. A chvilku to bolí, že on už tam není. Pak si zvyknu na to, že jsem sama a musím se přiznat, že nám i trošku zase drhlo pak to, když jsme byli spolu, že jako kdybychom si narušovali ty svoje vesmíry, na které jsme si zvykli, kde jako jsme sami. Postupně jsme začali mít i různé přátelé, že už ani jsme neměli podobné přátelé, ale jak jsme žili každý někde jinde, tak jsme měli jiný okruh přátel. A myslím si, že tohle je zkrátka něco, co jako lidi úplně přehlednout nemůžeme a hraje to svoji roli v tom, jak si tvoříme vztahy. Takže moje doporučení je, pokud je to muž, se kterým chceš žít, ten přítel na dálku, zkuste najít situaci, kdy můžete spolu žít. Jo? Třeba to nebude za půl roku, ale mohlo by. Zkrátka, aby tam byla nějaká vize toho, že budete spolu, a uděláte ty kroky pro to, abyste spolu mohli sdílet ten váš život, abyste spolu se mohli probouzet a usínat. Protože pokud je tam ta touha po blízkosti, tak dříve nebo později tu díru zaplní někdo jiný. Ať už to bude ten kamarád, který je to teď, a nebo nějaký jiný muž. A třeba to tak bude taky dobře. Jo? Ale nesnažila bych se na sílu se v tom nějak zakotvit, jako jak přeprogramovat svoje cítění, protože tvoje cítění je tvým ukazatelem. To cítění tady není proto, aby si ho změnila na něco jiného. To cítění ti ukazuje cestu a tvoje cítění v dané situaci ti ukazuje, hele, tohle bolí, takhle se mi to nelíbí, takhle žít nechci. A já si myslím, že je důležité to naslouchat tady tomu hlásku a těm pocitům a zařídit se podle toho. Ať už tak, že to téma s přítelem otevřete a začnete hledat cesty, jak se sejít v jedné zemi, v jednom městě, v jedné domácnosti spolu, i když to nebude třeba lusknutím prstu, ale aby tam byla aspoň ta vize, že se to v horizontu měsíců může stát. A pokud není tvou dlouhodobou vizí vztah na dálku, což podle toho, co píšeš, chápu, že úplně není, tak se i otevřít tomu, že třeba do tvého života vstoupí někdo jiný, s kým budeš moct sdílet tu blízkost. A je to úplně, ale úplně v pořádku. Když se vrátím ke svému příběhu, tak jak už jsem říkala, náš vztah na dálku skončil tak, že přišel někdo, kdo začal být blízko a bydlel u mě. Byl to kamarád, který přišel na návštěvu a už se na dalších mnoho let neodstěhovali, jak jsme pak někdy jako s humorem vyprávěli. A jak už jsem i zmínila, ten rozchod byl naštěstí takový jako hezký, protože my jsme s tím mým ex-ex přítelem měli hezký přátelský vztah a byli jsme už oba zvyklí, že si žijeme každý svůj život, že máme vybudované to svoje pole působnosti a už to trvalo tolik let, že to nebylo jako když vyrvete srdce z těla. Prostě my jsme vedli takové samostatné životy, ve kterých jsme se potkávali a proto i ten rozchod mohl být docela snadný a měl pro oba happy end. Ale určitě tam sehrála roli ta vzdálenost, která tam byla, což se nedá říct, že bylo špatně, prostě bylo to tak, jak to bylo. A naše cesty se pak ubíraly pro každého jiným směrem. Tak já doufám, že tohle vysílání je pro vás inspirující, že jste tam našli něco svého, i když třeba žijete jinou vztahovou situaci. A dalších mnoho videí a odpovědí na otázky týkající se intimity, partnerství a šťastného videa
videa šťastného života najdete na mém YouTube kanálu Denisa Ria Palečková, kde mám opravdu desítky a možná dneska už stovky videí, protože pravidelně vysílám. Můžete se zapsat k odběru toho YouTubeového kanálu, tak abyste dostali upozornění pokaždé, když zveřejním nějaký nový obsah. A mnoho zdrojů a inspirace najdete i na mém webu, kde mám i zdarma ke stažení 3 videa na téma, jak posílit šťastný vztah. A dostanete se k tomu přímo z úvodní stránky mého webu a ten název jsou 3 kroky ke šťastnému vztahu nebo něco podobného. Najdete to hnedka na homepage a tam si můžete poslechnout, co dělat, aby váš vztah byl hlubší a krásnější. Mějte se moc hezky a zase na viděnou.